Jsme na Spartě, čtvrtfinále, první zápas. My jsme totální outsider. My ten zápas otočili. Takže totální euforie je, že se hrálo ne v Autoaréně, ale ve staré hale v Holešovicích. A tam jsme spali v tom hotelu Expo, to je tam přímo u parkoviště, a společná večeře. A tak jsme tam jedli ty špagety a já nevím, co to bylo. A začali nosit dezerty. A divoch také, mu tam položili ten dezert a divoch také stál a ne, díky, to nechci. A trénoval nás Zdeněk Venera, takový žolík trochu. Co znamená žolík? Pod tím si každý představte, co chcete. A ten říká, úplně vyskočil z té židle, úplně nadšený, no to je ono, to je profesionál, taky to má vypadat. Bohužel, co on nevěděl, že 15 minut později divoch seděl v Rudolfínu a tam poslal 7 kousků. Co by si řekl dneska svým svěřencům, kdyby tady tu přípravu zvolili? Nebylo to 7. Tak. Byly to 9. 2, možná 3. Jo. Tak to prostě bylo dřív. No. Bylo to, říkám, nikdo se nešel ožrat. Prostě ta parta byla taková stmelenější víc a chodilo se prostě, chodili jsme každý zápas, jsme chodili vlastně venkovní na ty 2 piva, na Véču ještě takovou do večeři a 2 piva, no. Ale bylo to v rámci nějaký... Do večeře. Bylo to prostě tak, jak to bylo, no. Nebylo to nic jako žádné jako party, no. A toleroval by si teďka tohle hráčům z party? Kdyby na výjezdu ven, kde přespíte, máte zápas druhý den, šli večer na 2 kousky? Vždycky musí vědět, jak ten manča se zachová. Musíš to nebylo, vědět. Jo. Takže asi jo, no. Jako je to je to na té hranici, ty kluci to musí prostě určit. Musí být prostě ready a musí být ready ten druhý den, aby se mohl podat ten výkon. Takže jestli potřebuje hrát PlayStation nebo si dát 2 piva, je to na nich.